Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl. Aby jsme z toho úplně nezblbli, tak doma děláme různé činnosti, že ano, volba je jasná, uklidit, najíst se, s dětskama úkoly, přečíst si knížku, anebo študovat Hantec. Žaný, hoď tam nějaké, vál zase do placu, zdar. Zdar, jak smíňa skrok, sníkalo oscí. Gomity, to znamená čechorovat bahno? Tak to je lehký, ale bacha ve štadlu každý taky nevěděl. Něco s prachama, ne? Jdem na pivo. Prohrám noci vlasy. Jdou na pivo. Pít pivo. Gaučing. Krom toho úplně posledního, ty předtím byly super, ty první byly mimo a Žany. Čechrovat bahno znamená pít pivo. Dneska v koronový válce, když jsou knajpy zamachly, je to levandula, tak čechrujte na Domášově a udělejte si betelný den. A čechrujte dvojku, co? Na zdravíčko, šardoníčko. Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl.